Myslím, že nejcharakterističtějším rysem národního umělce Ladislava Peška je jeho mládí. Kdykoliv vstoupil na jeviště, něco se změnilo. Rytmus děje, spád řeči, dokonce i barvy kostýmů zjasnily. Jako když do normálního života vběhne usměvavý vítr a neví, co s bujností. Ladislav Pešek však ani v nejrozdováděnějších rolích svých nezapomenutelných sluhů pseudola, poméra nebo skopina nebyl jen bláznivým šaškem pro zasmání. Byl šaškem, který se střeštěně směje a smíchem nahlíží obnažené boláky světa. Byl šaškem moudrým. Kde se bere ta dětská bezprostřednost spojená s klaunskou virtuozitou a s moudrostí filozofa? Sám se kdysi přiznal, že mnoho čerpá z dětství. Pozorovat lidi, všímat si situací, vidět a slyšet, to bylo to nejkrásnější, čemu mě můj otec naučil. Z procházek jsem se vracíval domů a o samotě se snažil napodobovat dospělé, a při reprodukci jsem zdůrazňoval vždy to, co na nich bylo význačné. Tvořím-li novou jevišní postavu, vybírám ze zásob své paměti typické prvky, které doplňují vlastní osobnosti a vnitřními životními zkušenostmi. Myslím, že Ladislav Pešek byl rozeným komikem ne typu Plasty Buriana, který byl velkým improvizátorem, ale komikem, který velmi trpělivě a ukázněně promýšlel každý detail své role. Svědčí o tom i jeho vlastní slova. Chtěl bych prostudovat půl světa, když dostanu zajímavou roli. Musím znát zeměpisné podmínky, anatomické možnosti postavy, její sociologickou a historickou souvislost, funkci a tak dále. Dříve se herci říkalo komediant, a ta slova měla trpkou příchuť. Co je herec? Co dělá herce hercem? Předpoklad je nadání, ale pak především pracovitost, pracovitost a trpělivost. Trpělivost a navíc trocha štěstí. Ladislav Pešek se vyjadřoval úsporně, lakonicky a přesně. I to se mi zdá výrazem ukázněnosti a veliké skromnosti. Proto i jeho vzpomínky které vyšly knižně, jsou naplněny pokorou k umění a úctou k hereckým osobnostem. Dá se však v této souvislosti říci, že se do hercova projevu a výkonu promítá jeho osobnost a jeho životní filozofie. Jeli osobností, tak jistě je dost takových příkladů v historii českého divadla. Ladislav Pešek také dlouhá léta učil herecké adepty. Jeho žáci mu vzdali nejvýznamnější hold, když o něm napsali. Jdete s každým jedincem po cestě jeho vlastního tvoření. V souvislosti s tím mě napadá otázka, lze druhým lidem předat vlastní zkušenosti. Mnohokrát jsem se přesvědčil, že zkušenosti jsou nezdělitelné. To řekl už přede mnou Johann Wolfgang Goethe. Usmíval se Ladislav Pešek. Mládí se spojuje obvykle s nerozumem a stáří s moudrostí. Už Goethe to považoval za nespravedlnost. O, mládí, mládí, nemůžeš, v svém věku čisté míry dbát. O lidstvo, lidstvo, vše můžeš. Proč nelze moudrost věnem dát? Domníváte se, že čím je člověk starší, tím je moudřejší? Všeobecně se to tak říct rozhodně nedá. Přál bych si, aby to tak bylo. A na závěr, co chápete pod pojmem štěstí? Zdraví, práci, která těší, a schopnost radovat se z maličkostí. A ještě. Co považujete v životě za nejdůležitější? Charakter. Prostě to, co už kdysi řekl Shakespeare ústy otela. Lidé být by měli, čím se zdají.